Tak, začneme si další sérii. Podíváme se, co můžeme mít. Já, mně se tady líbil ten typ 2, jenže tady mám jenom jednoho. Mám dost drone, no. Tohle to prostě znamená, tohle ten nahrazuje v boji a tohle ten nahrazuje na opravu. Iron a Heavy Laser. No, to mi připadá nějaký slaboučky. A aspoň to přijde každý 9 sekund. No. No a budu mít jenom jednoho člověka. Ještě. A proč to tady nevidím? Já tady nemám. Já totiž nemám tenhle ten kamerový systém. Pane bože. No, vyzkoušíme to. Drone reactor booster. Další shipboard. No, tak uvidíme. Fakt jsem zvědavý, co to bude tohleto. Líbí se mi, že... Jo, počkat, ale ono se mi to vlastně nebude líbit, protože tady není tenhle ten Engibot disperzor. Tak já si vezmu tohleto, ale nebudu se soustředěvat na drony, ale spíš na normální zbraně. To se mi asi bude líbit. Takže, rename. Navigátor. Ty budeš... Štíty. A ty budeš... Zbraně. Jdem. Štíty. Zbraně. Tak, to se mi líbí. A jdem. Iron Blast, Anti-Ship. Proč nemám v motorech maximum? Ještě mám jednu energii navíc. Jo, nemám, protože já zatím můžu bojovat jenom kombinací těchto dvou věcí. To je tři. To je skutečně správně takhle. Defend, dvojitou odměnu chceme. Iron Blast. A jo, Iron Blast mi taky bavil. Auto Fire a Anti-Ship. A dobrý, cancel automaticky. Ještě něco dalšího. Paráda! Takže co já chci? Já chci ještě jednu energii koupit. Ne, já chci koupit energii. To je zatím dobrý. Chtělo by to nabrat hodně peněz a potom si ve store koupit nějakou dobrou zbraň. Chtějí mě podplatit jedním fuelem, jedním missilem a 15 skrepama. Já to asi klidně přijmu, protože takhle ze začátku se stejně toho skrepu dostává relativně málo. Nebo ne? Tak ne. Myslím, že bych měl dostat víc než 15 skrepů. Bylo 15? Jenom 13? A získal jsem jednoho
toho panáčka, viděl jsem dobře nebo ne? Aha. Obchod. Co je tohle? Co je tohleto? Dobrá, proti tomuhle to moc nechci. Já to moc nezajímal. Tyhle věci podle zatím nepotřebu. Jdem dál. Zase storičke. No, budu střídat. Štíty, zbraně. Investigate. Nothing useful. Škoda. No to už jsme měli před chvílí, že nás to varuje před nějakou tou karanténou. Ha, ani omylem. Naopak doufám, že z nich dostanu něco. Nikdy neobětuju své posádky, pokud jich nebudu mít 8 a nebude tam někdo úplně neschopný. Jo, takhle, no to stejně je úplně jedno, protože jsem v řadě řídící centrum. Jo, ale mi rád přijmu. Tak, a ty pojedeš na zbraně. Ne, počkat. Kde mám toho zbraňáka? Já mám zbraňáka na motorech, už vidím ten problém. No dobrý, jste nikde nic nemá, zatím žádnou specializaci. Další store, to jsem ještě tudy. Ani omylem. Štíty zničil. Já se zbraně má. Sakra. Tak FTL. Jasně, nic moc. FTL charge. Enjoy, se mi líbí. Bomb, firebomb, teleporter, fix all. Žádný damage, jo. To se mi nelíbí. Taky žádný damage, fuj. No, vlastně nic dalšího nepotřebu. Tak šetříme dál. Thank you.
se netrefil. Co štípe? Ale je to prostě pokud. Co drony? Ještě dobrý. Heavy Laser Mark 2, jo. Jo. Už to dá co to je super dobrý. 13 sekund. Two shots. Po dvou damagech. Asi je to dobrý. To znamená... chtěl bych koupit ještě jednu energii a ještě jedny zbraně. A tímhle s tím rozložením se budu moct vybírat, jestli chci lasera nebo antišek. Asi bych chtěl spíš ten laser. Takže chcete jedny zbraně. Ne, já potřebuji koupit, ne, počkat, tak to je špatný. Když potřebuji koupit 3 zbraně na tohleto, aha. Tak 125 a 35, kolik je to 160? 60 plus jednu energii. Hm? Jedna energie by byla, ještě 100 musím našetřit. To vypadá velmi jednoduše. Prostě mu vytnu zbraně a blok. Jsem ani nemusel zapínat tu dronu, podle mě bych... No... Asi bych to vyhrál bez toho, díky těm... Meteorům. Meteorům. Dobrý. Chargeme. Kupláme online. Energy Bomber, jo. Ne, jsou energiové, ale zničit. Tři fuely, 3 rakety, 13 krepů. Asi nechci, já chci spíš scrap. Neříkal o sobě Heavy Laser, že se nabíjí 13 sekund? To by znamenalo, že se Iron Blast nabíjí tak 4 sekundy. Teda nepředali se, to teda vůbec. 19 skrepů jenom. Tyjo, tohle to se mi fakt líbí. Ta vlastnost u Enju. Že se uzdravou kdekoliv, to je super. Zatím jsem se moc... Jo, počká, to jsem ještě neopravil. Zatím jsem se moc nesetkal se slagama. A třeba vůbec nemám k dispozici mantisáckou loď, slagáckou loď, rokáckou loď. Co tam ještě je za nějaký lodě? Sto deset. To už je ono, že jo? Nebo ne? Nevím, ještě jednou to potřebuji. Ještě 75. Ještě pade někde najdu. A půl nahoru. Myslím ještě jeden
jednu hvězdnou soustavu a... Store. Organizátor neustále na zbraně a to by mělo úplně stačit. On ani nemá štít, to je prostě... Měl být fakt v pohodě. No, měl být absolutně bez protestu. Já si myslím, že kdybych neměl těch Zoltánů takový problém s posádkou, takže bych to i nějak dal. Tam ten jejich štít se mi fakt líbil, a navíc jsem měl koupený, ale že jsem měl 3 štíty. Oh, Heavy Laser Mark 2, další hustý. Tak. Asi jeden z nich prodám, protože... A možná Iron Blast. Taky možná prodám. Něco takový, ne? Ještě uvidím, jak to bude s dronama. Ale asi proti bossově je fakt dobrý mít dobrý i zbraně, i drony. 75 to bylo, že jo? To bylo šílené. Jsem tady. Můžu jenom sám. Celkem rozhodování jednoduchý. Atakovat piráty. Proč nevidím? Tak nebývá. Aha. Je dobrý koupit tohle, haha, už můžeme vtřít Heavy Laserem. Tak ještě pojďme doleva. A znovu zautočit. Heavy Laser do... zbraní, Iron Blast do štítu. Proč nestřílíš neustále? Oh. No, celkem dobrý laser. Ale rozhodně ten halbard by se mi líbil mnohem víc. Jumpneme dál. Defend Outpost je nejlepší věc zatím, co mi zdá. Do štítu, do zbraní. Má jako dobrou přesnost, co mi zdá. Dále půjdeš po... Boky s tím mluvím. Dobrý, už to je. Když je to tohle. No, zdá se mi, že Heavy Laser má celkem dobrý damage.
to je jenom navigace, jsme... Ježiš, to se mi, Heavy Laser se mi líbí. Možná vypnu úplně Iron Blast, dám tam dva Heavy Lasery. Fuel 3, mysle... No, hodně věcí jsem získal, no, úplně nekonečnou fuel. No, Iron Blast je takový dobrý podpůrný systém. Zničit štíty. Myslím, že do 100 růž nestihnu dojet, co? Hmm. 10 fuel za 4 misaily. Tak já misaily rozhodně nepotřebuju. Ale fuel taky rozhodně ne. No to čeče, jsem nebude nebo ne? Ojojoj, to už jsem velmi nebude. Schválně tohle vypne. A dáme dva heavy lasery do... Zbraní, druhýho... To je jedno, nic mě nehrožuje, to jsem zbraní. Jeden heavy laser, druhý heavy laser, se líbí. Hahaha, ježiš, to je tak mocný. Jdu dva, mysle jedna. Se mi to začne hořet. Snažil jsem se najít východ, kde bych to mohl vypustit. Skutečně se mi to podařilo. Můžu zamknout. Store, hele, já to stihnu. Pěkný. To nechci. Takže hell missile. Damage per shot 2. Shield piercing 5. 17, 20, 22. Já myslím, že ten breach je dobrý. Requires power 2, tento requires 3. Charge time 17, 20, 22. 2 damage, 4 damage, jo, tohle. Shield piercing je všecko stejný. Fire chance low. Breach chance low high. Co pak je breach? Breach je, že to ubírá kyslík, to je taková ta díra nejspíš, jo. Jakým s tím rozdíl? Tohle to střelí dvakrát po dvou damagech. Tohle to střelí jednou po čtyřech damagech, to znamená plus minus stejný. Tohle to trvá díl, než se to nabije. A má to zase větší breach. Breach je mi asi celkem jedno, já budu radši, když to bude rychlejší. Koupeno. Jo, já vlastně můžu... Ty, já se skoro můžu vyprdnout na tohle, jo. Iron Blast 2, že bych ho prodal? Taky můžu prodat jeden Heavy Laser. Jaká je pravděpodobnost? Tu je větší. Tohle to je vlastně úplně stejný jako tenhle ten Pegasus Missile. Až na to, že tenhle ten má Shield Piercing 5. A je to pomalejší. To znamená, v pozdějších fázích tohle bude výrazně lepší. Já prodám jeden Heavy Laser. To se mi líbí. Ještě ve Stormě se můžu koupit. To nepotřebuju, to chci. Anfield.
je asi všecko. Tak, děkujem, Iron Blast, jdem. Bychom je trošičku zrychlit. Aha, počkej. Popularity mám naště. For a mercenary ship to aid him. OK. Dobrý, takže asi mi to někde přidá quest. Samozřejmě. Quest je tady vzadu, no, takže musím hodně zrychlit, abych to stihnul. Plnou barvu v quest. A haleme se, vyplo mi to strašně moc věcí. Rozhodně. Boarding drone. A scrap. Paráda. Boarding drone. Dělá co? Ja. No, takže to klidně můžu udělat. Poslat jim tam někam tohle toho prdělu. Proč ne? 100, další 100. Říkal jsem, že potřebuji ke questu. Tam. No a potřebuji samozřejmě zapnout úplně všechny věci. Nechci prodávat room party. A pak chci ale zapnout všechny věci. A dobrý, já to ještě stihnu. Heavy laser do zbraní, Iron Blast do štítu. Hele, co je tohleto? Bude to nějaký? Já ji stříl automaticky. Že to bude explodující bomba, nebo něco takového? Piráti, jestli jsem dobře pochopil, a potom dostaneme nějakou plně velkou odměnu. Fajně, co bude Enjoy your crew, samozřejmě, tak to samozřejmě chceme. Další sektor, jo. Ha, takže jednou jsme rovno dostali a zrovna Angieho, to je super. Máme všechno pokulovaný. Takže si pošlem sem. A quest marker jsme ještě dostali, takže za to budeme plně znovu nějaký rewardnutý. V dalším sektoru. Nebyly.
dobu tady máme ten quest, tak si ještě zahrajeme ten quest. To bude poslední věc, i kdyby tam neměl být boj. No, vypadá to, že tam není boj. Vypadá to, že prostě jenom dostaneme odměnu. Proč ne? Super. Máme pěknou posádku. Můžeme dokonce aktivovat dvě drony zároveň. Ne, dron stojí za dvě. Tak ne, tak jenom jednu dronu zároveň. To je dobrý. Zatím jsem spokojený, zatím se mi tato loď osvědčila a líbí se mi. Tak se uvidíme příště.